V České republice máme 3 tradice. Vánoční, první z nich je pouštění lediček, kdy si vezmeme malý ořech, rozlouskeme ho na 2 půlky a do 1 půlky dáme svíčičku. A tu potom zapálíme a z toho vznikne taková malá lodička, kterou pustíme na vodu. A v té míse, která lodička zůstane nejdále, tak ten bude mít nejvíce štěstí do příštího roku. Druhá tradice je házení botou, což znamená, že většinou žena si stoupne zády ke dveřím a hodí botu za sebe. A pokud špička dopadne směrem ke dveřím nebo k oknu, do příštího roku se dá. A poslední tradice je krájení jablka, kdy rozkrojíme jablko na 2 části a pokud je uprostřed křížek, budeme mít bohužel neštěstí, ale pokud je tam hvězdička, to symbolizuje taktéž štěstí pro celou naši rodinu i pro nás.